Takže čau lidi, já jsem se rozhodl, že budu natáčet video, jelikož už mě natáčí hodně youtuberů. A já jsem se rozhodl, že taky natočím, protože ptal jsem se rodičů, dovolili mi to a mamce by to nevadilo a byla by ráda, kdybyste by dávali lajky. A dneska jsem chtěl udělat můj první video takovým jiným než natáčení youtuberi, že se představí a řeknou, že budou natáčet normální videa, ale nebudou to takový zvyklý videa, budou to takový challenge a takový, nebudu natáčet takový hry Minecraft, na který jste zvyklí, ale omlouvám se, ale bohužel, ale připravil jsem si pro vás ještěrky, který jsme včera nachytali. Máme jich 6, ale měli jsme jich 7. Kamarád si jednou taky chytil, ale ten jich chtěl pustit, protože šel domů. Takže jsem zpátky a jsem na místě, kde jsme chytili ještěrky. Ale kde je ten malý? Já vám, no nevím. Já vám teďku jednou ukážu, jednu. No, teda ještě není taková divočá, a tuhle třeba, tuhle. No. Ale ukážím našeho Vilíka. Vilíka. Vili. Tady máme našeho Vilíka. Takového nádherného. Vili! No, mi poslouchám. Takovou nádhernou ještěrku. Vili, zpátky! Nechom. Oni lezou hrozně pod rukávy, takže my je musíme hnedka položit. My máme malinkýho, jsme taky našli. Nevím, jestli ho právě vidíte. Tady na kameru ho ukáž. No, tady malinký. A nevím, jak se jmenuje, ale jelikož jsme ji hodně nachytali, a si chytnu jednoho divočáka, nevím, jestli se mi to, no, povede. Tady máme jednoho divočáka, který hrozně utíká, protože jsme ho chytili. Hele, kde náš byli? To jsou ty dva nový. A trvalo nám to docela dlouho, než jsme je všechny pochytali. Jsou to opravdu mackové. Trvalo nám tenhle to 48 můj. Hodin. Fakt? Jste to počítala? Dva dny. No, jako dva dny jo, ale přímo to nevím. To jako nevím. Hele, to není. Teď jsme si jim dali takový jména, takový jiný, než by měl mít normální zvířata. Ne, já jsem myslím, že myslím, že tenhle ten má ten ocas, tam ten ho má nedokončený. Tam tomu ho bohužel někdo utrhl ještě jedný holčičce, ale to zkusíme. Tak tady se malýho. Ten malinký. Ty můžeš do kamery. Dej pusinku. A teda, tady ještě ukážu jednoho toho bez ocásku. Tady ten už je docela sklidně. Samičku asi tady ten nemá ocásek, vidíte. Nevím, jestli vidíte, ale no, možná. No, on se pází na kameru, protože mě tam vidí, tak já ho položím rychle. No, můžu samičku? A kde je ta druhá samička? Byla jenom jedna. Počkej, my jsme našli ještě tu druhou, ale tady máme samičku. A kde je? Ona zase chtěla jíst do rukávu. Já je snad uškotím. Takové jsou hezké. No, hodně. Hlavně když si ji pohladíte, tak je to náramný. To ne. A znám dva youtubery, který natáčí ve Vroutku stejným městě jako já. Jenom dva, bohužel. Hondu Svobodu a Šimona Bubna. A jestli... Hele, tam vidím jednu schovanou. No, tak není. A máme tu teda... No, měli jsme tu ještěrek. Fuk, vítr. 1, 2, 3, 4, 5. Měli bychom jich tu mít ale víc, ne? 6 bychom jich tu mít. A možná vám teď fouká vítr, ale je to hrozně nepříjemný, protože je hodně velký, ale já jsem se přesto rozhodl, že to pro vás natočím. Ale máme, vidím zatím jenom 3 ještěrky, kde jsou ty ostatní? Tady by měly být nějaký. A koukněte, to jsme takový ve starý vanice, ve který jsem se dřív já koupal. Tady je jedna. Taková dobrá, takový macek a tady máme samičku. Petula, koukej. Samičku. Petula. A tamhle máme ještě jednoho. Petula. Tam někde vzadu. Tady. Ty krávo, co jsi dělal vzadu? A tady. Právě sestřenici leze. A tady. Popesou. A sestře po ruce. A to je ten bez ocásky, to není ten můj, to je její. A mě zajímá, kde je ta samička druhá. Dá se tu prostě nějak šeridně. A není pod tím domečkem? Tady? To máme. Jako v tom domečku.
No ale, ne, to není ona. Asi ještě jednou. Tady. Na to je ten sameček. Jež, ona zase leze do rukávu. Jaký můžete vidět na ramě. Opravdu. A je bez ocásku taky nikdo. Chybí jedna samečka, čo? Zase ta vaše. Ale ona se furt nejde skvělat. Doufám, že se vám ty štěrky líbily. Pokud ano, můžete dát like. A já už to asi ukončím a budu v tom natáčení pokračovat. Tak, až se vám mé videa líbí a zdarec.